Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde si dneska společně vyřešíme jarní maturitní test nebo didaktický test. A nebudu to kdo ví jak vysvětlovat, protože já jsem si to teďka v rychlosti vyplnil ten test. Myslím, že byl relativně ještě ne tak těžký jako v jiných letech. Takže budu jenom říkat správná řešení a budu vysvětlovat jenom ty úlohy, které mi přišly jako trošku komplikovanější. Třeba pro ty z vás, kteří to si tu budete muset zopakovat, tak abyste věděli, v čem jste udělali chybu. Ale přeci jenom, co si budeme povídat, jde mi hlavně o to, abych byl první, kdo vydá výsledky tohoto testu. Takže máme výchozí text, vidíte na obrazovkách, omlouvám se za kvalitu, očividně nemůžeme čekat, až se Cermat uráčí poslat PDFka, takže tímto děkujeme naší nejmenované patronce, která maturovala. A výchozí text, cvičení 1, rozhodněte o každém z následujících tvrzení, zda jednoznačně vyplývá z výchozího textu. Takže to jedna je, čeští překladatelé si nejvíce pletou Windows a Windows. To není pravda, je tam zmíněné, že se to stává často, ale není tam zmíněné explicitně, že nejvíce. Část thrilleru Orel přistál se odehrává dříve než v roce 1904. To je pravda, protože on tam píše, že nějaká ta první katapultáž se odehrála v roce 1944, tedy 2 roky po událostech popisovaných v knize. To znamená, že se to odehrává v roce 1942, že jo? Takže ne, ano. Takže 1-1 ne, 1-2 ano. 1-3, průměrná chybovost začínajících překladatelů je 20 zásadnějších chyb na jeden román. To taky není pravda. Jako zmiňují tam nějak, že se to může stát, že jich je tam klidně i 20 zásadnějších chyb, ale nepíšou nic o průměru. A 1-4, like toleruje jednu překladatelskou chybu, profesionál očekává maximálně 1 chybu na 100 000 znaků. To tam v tom posledním odstavci jako není zmíněné jako fakt, ale jenom tam píšou, je to vlastně otázka, jo, co si myslíte, kolik těch chyb je moc. Takže to taky není pravda. Takže cvičení 1, ne, ano, ne, ne. Cvičení 2, napište náležitý tvar prvního stupně přídavné jeho jména rád, které patří na vynechané místo. Takže to máte v prvním odstavci. Média ráda přehánějí. Že? Je to médium, množné číslo ta média, takže ráda přehánějí. 2.2, napište náležitý tvar přídavného jména hrající, zase to patří na to vynechané místo. Takže představa posmutnělých oken, jakých oken hrajících, no, spolu kanastu, je poněkud bizarní. Cool, takže to máme první dvě úlohy. Teď si musím otevřít další stránku, protože mi nefunguje tiskárna, respektive nemám Ingoust, jsem zjistil. Takže třetí úloha, které z následujících tvrzení je pravdivé a týká se to toho, jak jsou ta slova určená, nebo jestli jsou ta slova v kontextu toho výchozího textu antonyma, neboli opozita, tedy slova opačného významu. A správně B, jo, protože tady je klidně a neklidně, nejsou v kontextu výchozího textu antonymy. Jo, protože on tady píše, že v románu, který přeloží začátečník, může být klidně i 20 zásadnějších chyb. Jo, to klidně tady neznamená jako být v pohodě, ale znamená to, že jich tam úplně v pohodě může být 20. Jakože, na to jsem nevysvětlil dobře, ale prostě správně jebe. 4. U kterého z následujících slov nelze jednoznačně určit, zda je ve výchozím textu užito v jednotném nebo množném čísle. To je hnedka to Ačko, čtenáře, protože se tam píše, média ráda přehánějí, protože dnes už lze čtenáře zaujmout jen patřičně razantním tvrzením. A my nevíme, jestli jednoho čtenáře nebo všechny čtenáře. No. Takže to je určitě Ačko a nemusím číst další možnosti. 5. Ve kterých odstavcích se vyskytuje alespoň jeden větný celek, v němž se autor výchozího textu obrací přímo na adresáta textu. To je správné řešení je D. Jo, protože ve druhém odstavci máte, teď si asi říkáte, ve třetím máte hnedka na začátku, nepodlehněte ale mylnému omylu. A ve čtvrtém máte, co tedy myslíte, jo, kolik chyb je už moc, to všechno je obracení se na čtenáře. Ale v prvním odstavci nic takového není. Tak, 6. Rozhodněte o každém z následujících souvětí, zde je zapsáno pravopisně správně,
či nikoliv. Ale tady je možný, že budu mít nějakou chybu, protože jsem to fakt prolít asi za 15 minut ten test, jenom jsem si ho fakt v rychlosti udělal. Takže když tak mě opravte v komentářích, potom můžeme udělat jako highlight nějaký vlákno, ve kterém budou opraveny moje chyby, pokud nějakou udělám. Ale to první, zúčastnili jsme se charitativní akce, jejímž cílem bylo podpořit výzkum léčby rakoviny, tedy žádnou chybu nevidím, ale možná jsem slepej. 6.2. Během pobytu v hotelu můžete zdarma využít bazén a vířivku. Vířivka se píše s měkkým i, to nemá nic společného s tím ptákem Vírem nebo s tou sovou. 6.3. Pravidelné ztráty skleněných půl litrů vedly k tomu, že se pivo začalo čepovat výhradně do plastových mladých kelímků. Tady nevidím chybu. A 6.4. Pracovník telekomunikační společnosti mi sdělil, že poskytování služeb bude ukončeno po uplynutí, vyjmenované slovo, 30 denní správně, výpovědní lhůty, takže to je taky správně. Takže cvičení 6, ano, ne, ano, ano. Další strana. Cvičení 7, jo, přiřazování dvojic autorů. Takže první autor je romantik, druhý proslul odvážnými básněmi v období renesance, takže to jsou Puškin a Vion, bez pochyby. 7.2, první autor, soubor novel renesance, to je Boccaccio, takže kdo je s Boccacem? Voltaire, takže 7.2a. 7.3, milostné sonety renesance, to je Petrarka. S kým je Petrarka? S Ibsenem, takže 7.3c. První autor, realista, dobře, druhý autor, imaginální cestopis, to jsou Gulliverovy cesty, že jo, Swift, takže 7.4.D. Takže to máme 1F, 2A, 3C, 4D. 8. Tady máme hledat anakoluty. Nebudu číst všechny ty věty, ale vidíte, že ve čtvrté větě je zahraniční turisté, kteří obdivovali pražský odloj, v nestřežené chvíli někdo okradl. To by bylo správně ve východočeském nářečí, ale správně má být zahraniční turisty. V nestřežené chvíli někdo okradl, takže 4 je špatně. A 9. věta taky, protože všem maminkám, které dnes slaví svůj svátek, jistě potěší náš malý dárek. Že jo? Všechny maminky jistě potěší náš malý dárek. Takže to máme. Cvičení 8, cvičení 9, řazení jednotlivých částí textu za sebou. To mi taky letos přišlo celkem jednoduché, protože ve větě nebo v odstavci D máte jednou v pondělí klasický začátek nějakého úseku. Mimochodem to je ze Zabijáka, že jo? Myslím, že tuhle pasáž jsem přímo citoval, když jsem dělal video o Zabijákovi, ale to je jedno. Jo, takže, že jo, Kupo přišel zřízený podobraz, takže potom máte D, prvně D, potom máte A, že jo, když se lehl, začal chrápat jak pařez, to prostě děláte, když přijdete jako zřízený jako podobraz. A Žervé zachodila po bytě, poslední měsíc každou noc strávila u lože matky Kupové, takže dále bude C, jo, protože ta nemocná klidně podřimovala, takže Žervé zase mohla jít odpočinout. Jo, nemocná myšleno, ta matka Kupová. Potom bude... No, do nočního ticha se ozývaly jen dva hluboké tóny klempířova pravidelného chrápání. A teďka musí být Bčko, protože Ečko nedává smysl, že jo? Takže se rozhodla v tom Bčku, že se půjde podívat za tou matkou a Ečko je, když se konečně dostal do pokojíku, bla, bla, bla. Takže pořadí je D, A, C, B, E. Výchozí text k úloze 10, tady máme doplnit jména spisovatelů. Takže český prozaik, sekera, český snář, to je Ludvík Vaculík, ani nemusíme číst dál. A zařadil se po bok filozof Jan Patočka nebo autor absurdních drama Zahradní slavnost, to je Václav Havel. Cool. Takže cvičení 11. Takže tady máme text, jak říkám, já už jsem si to přečetl, takže to nebudu teďka předstírat, že to čtu znova. Rozhodněte o každém z následujících tvrzení, zde jednoznačně vyplývá z výchozího textu. Takže divoký hoch Aveyronský se narodil v 18. století. Ano, ve druhém odstavci máte, že ho nalezli v roce 1799 a už mu bylo 12, takže se narodil někdy 1787, whatever. Takže 11.1. Ano, 11.2. Psychickou deprivací může trpět nejen dítě svěřené do ústavní péče, ale i dítě žijící v rodině. Ano, protože v posledním odstavci máte napsáno, že psychicky deprimované děti
často nacházíme i v dysfunkčních rodinách. No, takže je to rodina, i když je dysfunkční, takže to je ano. 13. S termínem vlčí dítě se označuje jedinec, který se vymaní z extrémní sociální izolace díky pomoci zvířat. To je v kontextu tohohle textu naprostá kravina. To by mohlo fungovat u nějaké psoterapie, nebo jak se to kanoterapie, nebo jak se to jmenuje, ale to je nesmysl, takže ne. A 14. Mezi základní psychické potřeby, jejichž neuspokojení může za určitých okolností vést ke vzniku psychické deprivace, patří potřeba lásky. Ano, máte to hnedka v prvním odstavci, druhý řádek. Základní psychickou potřebou, závorka, potřeba lásky, stimulace a jiné. Takže ano. Takže tohle cvičení 11 je ano, ano, ne, ano. 12. Co je ve výchozím textu uvedeno v poznámce pod čarou? Tady správně je D, jo, protože to je bibliografická informace, není biografická. Biografická je narodil se a umřel, ale bibliografická zdroje... Aha, takže 12 je C, kecam. Já nevím, proč jsem si napsal D. Na níž odkazuje autor výchozího textu. Takže 12C. Dobrý. Tak jsem udělal chybu při prvním čtení. Jsem rád, že to vím. A teď si musím asi dát dvě obrazovky, co? Protože se bude dál pracovat s tímhletím textem. Jo. 13. Takže na každé ze dvou vynechaných míst patří jedno slovo. Jo, takže tady to 13 bude Dčko, protože na konci druhého odstavce máte, že po návratu do lidské společnosti se naučil komunikovat s lidmi, ovšem především neverbálně. Jo, protože gesta a mimika nejsou verbální komunikace, u toho se nemluví. A v posledním odstavci máte, že podobné případy se naštěstí vyskytují, takže když naštěstí, tak jenom sporadicky, že jo, málo. Neříkali by, že naštěstí se vyskytují enormně, což je hodně. Takže 13 je D. 14. Která z následujících informací je výchozím textu čtenářům předkládána jako nejméně jistá? To je to Dčko, že ty holky nějaký čas sami sebe pokládaly za vlky, protože tam je napsané ve třetím odstavci, že v té době sami sebe pravděpodobně považovali za vlky. Takže to není. To je blbě. Teda není to blbě, ale je to nejméně pravděpodobné z těch možností. 15. Které z následujících tvrzení o zájmenech tučně vyznačených ve výchozím textu je pravdivé? Takže jsou to zájmena svého a jeho. Takže máme toho divocha Averonského a značnou část svého života prožil. To je správně svého, protože on ho prožil. A lezl po stromech a jeho potravou byly lesní plody, takže tady obé správně. Takže 15 a obě zájmena jsou v textu užita správně. 16. Do jedné z vět výchozího textu je vhodné doplnit slovo však, aby byly věty v příslušném souvětí lépe propojeny. Takže která z těch vět to bude, jsou podtržené v textu. Bude to ta věta C, jo, protože tam máte... Během systematické převýchovy začala asi dvouletá Amala dělat velké pokroky, zemřela necelý rok po návratu do civilizace. Takže tedy potřebujete dát to však, abyste tím jako negovali to, že dělala velké pokroky, ale však zemřela hnedka potom. Takže jí byly pokroky k prdu. 17. Která z následujících možností, ve které z následujících možností je zapsána správně interpunkce. Tady zase je možný, že budu mít chybu, protože prostě jsem slepej. Ale ne, tady nemám chybu. Tady to je fakt jednoduchý. 17. Jediná správná je Cčko. Jo, protože když máte Ačko, tak náš taneční kurz v posledních letech navštěvovali. Tady nemá co dělat čárka. Jenom, tady máte jenom jedno verbum finitum. Bčko, opravdu nemíním ztrácet čas sledováním hloupých diskuzí. Taky tam nemá co dělat čárka. Navíc diskuze se píše sez, pokud žijete ve 21. století. A v Dčku máte spouštěči některých alergií, kterými dnes trpí čím dál více lidí. Před více má být čárka. Čím dál více. Whatever. Takže Cčko je správně. Jo. Vynikal v atletice, zvláště pak ve sprintu. Nyní ale o sportu vůbec nemá zájem. Takže 17 Cčko je jediná správná věta. Ale jak se mi asi nějak přehodilo pořadí obrázku. Jo, 18. Takže zase máme nějaký výchozí text. Takže rozhodněte o každém z následujících tvrzení, zda jednoznačně vyplývá z výchozího textu.
Takže 18.1 jedním z témat seminárních prací, které zadává doktor Bivoy, je existenciální zoufalství. To není pravda, on jenom říká o těch pracích, že jsou existenciální zoufalství. Dvojka, doktor Bivoy pohrdá prostými lidmi z vesnice, to není pravda. On tam právě o té vesnici mluví docela hezky. On jako říká, že ctižádost se u nich projevuje jinak. Trojka, kancelář doktora Bivoye se nachází v jiné budově, než ve které se konají jeho přednášky o galaxiích. To taky není pravda, protože tady píšou, že akorát dvakrát denně se odkolébá o patro výš do posluchárny. A čtyřka, doktor Bivoy byl respektovaným vědcem do té doby, než se začal zabývat tématem mimozemského života. To taky není pravda. To akorát ten vypravěč říká, že je mu to trošku divný, ale to, že byl někdo respektovaným vědcem, to je nějaké obecné tvrzení. Takže u té osmnáctky všechno znamená ne. Devatenáctka, která z následujících možností vystihuje výchozí text. Takže to je Ačko, náleží k uměleckému stylu, očividně, a vyskytují se prvky charakteristiky vnitřní i vnější, taky očividně, že jo. Ta vnitřní je jasná a vnější, ta je v tom Bčku jako negovaná, ale vidíme třeba, že má knír, je tam popisovaný, a židle stále víc klesá pod tíhou jeho tělesné schránky, to znamená taky nějaká vnější charakteristika, takže 19 a... tak si zase budu muset rozdělit obrazovku na dvě okna, tak mi dejte vteřinku. Cvičení 20, které z následujících tvrzení o výchozím textu je pravdivé. Takže správně je Bčko, jo, protože v přímou řeč používají dvě postavy. Vidíte tady přímá řeč je všude, že jo? Hlavně v závěru. Ale třeba tady, jak ten odstavec začíná tím tučným zrovna, tak doktor Bivoy se zeptá, byl váš děda na něco hrdý? A vypravěč odpovídá, na to, že 50 let miloval jednu ženu. A takže mluví dvě postavy přímou řečí a víme, že vypravěč je Jakub, protože v třetí řádek od konce mu říká ten Bivoy, lidé z té vesnice jsou jako váš děda Jakube. Takže máme dvě postavy, jedna z nich je vypravěč, obě mluví přímou řečí. 20b. 21. Kterou z následujících dvojic slov nelze v kontextu výchozího textu považovat za synonyma. Správně je B, protože vzal a odebral, to by byly synonyma, kdyby bylo prostě vzali mi dítě nebo odebrali mi dítě, sociálka, ale on tady říká, že vzal nějakou práci, takže jako přijmul, ne jako odebral někomu práci. Takže 21b, 22, ve kterém z následujících úseků výchozího textu se vyskytuje více slabičná předložka, to je Cčko, místo. Jo, pozor, v tom Ačku je potom, to by mohlo někoho zmást, ale to tady je jako příslovce, kdy potom rozdává svým studentům. Teda sousedům. Takže 22 je C, 23, které z následujících tvrzení o souvětí podtrženém ve výchozím textu je pravdivé. Jo, tady to jsou ty podměty nevyjádřené a pokud nejsem slepej, tak správně Ačko. V žádné z těch věc toho potrženého souvětí není vyjádřený podmět. Všude jsou to nějaká nevyjádřená zájmena. Přestože je jedním z odborníků on, rád bych královal, já nemůžu říct, já, že by byl můj hrdina, on. Takže Ačko, všude jsou nevyjádřené podměty. 24. Která z následujících možností je zapsána pravopisně správně. Bčko, jo, protože vždycky jinak ve všech ostatních větách má být za to napsané zvlášť. Protože za předložka to zájmeno. Ale v tom Bčku je to spojka. Takže další. Už se blížíme ke konci. Jo, 25. Takže tady máme básničku od Hraběte. A máme tedy definovaná verbální substantiva a verbální adjektiva, super. Takže verbální substantivum je vydání, jo, protože vydání je odvozené od slova vydat. Jo. Nejdřív bylo sloveso vydat a pak až bylo podstatné jméno vydání, že jo? To je logický. A adjektivum verbální bude svázaní ve třetím verši. Jo. Pomlčí důstojně klasici svázaní. Jo. Nejdřív bylo sloveso svázat. Jinak by nemohlo být přídavné jméno svázaní, že? Když by předtím neexistovalo sloveso svázat. Takže to je jednoduché. Vydání, svázaní. 26.
Čtvrtá sloka textu má stejné rýmové schéma jako sloka první, to znamená AB, AB. Takže máme ve čtvrté sloce setkání a stát, takže potřebujeme, aby tam bylo, aby z těch možností, které tam máme, to A, B, C, D, aby první verš končil na ád a druhý na ní, nebo ání. Jo, takže správně je Dčko, protože setkání smát, dlaní stát. To je A, B, A, B. Stejně jako první sloka. Teď klasický problém, že s tím, že potřebuju dvě obrazovky. Cvičení 27. Které z následujících tvrzení odpovídá textu 1? Správně je Dčko. Lidský subjekt je přesvědčen o tom, že se někdy v budoucnu setkání uskuteční. Protože ve druhé sloce nebo ve třetí sloce říká, jednou tě potkám, vím to jistě, nevím kdy, na kterém místě. Takže je jistý, že někdy se to setkání uskuteční, ale neví kdy a kde. 28. Který z následujících spisovatelů zemřel dřív, než se narodil autor textu 1 Václav Hrabě, Kerouac, Whitman, Styron Williams, to je očividně Whitman, ten umřel někde 1892, někde na konci 19. století. 29. Přiřekte k jednotlivým větám odpovídající tvrzení. Takže budeme prostě určovat slovní druhy. Nevím, proč je tak komplikovaný. Nikdy si nepřipouštěl žádné starosti, nepřipouštěl si koho co starosti, takže předmět. Takže 29.1. B. Po společné noci plné vášně zmizela beze slov. Jakým způsobem? Beze slov, takže to je příslovečné určení. Takže 29.2. E. A potřebuje získat hlasy dosud nerozhodnutých voličů. Hlasy koho čeho voličů, takže to je přívlastek. Hlasy voličů. Koho co hlasy, koho čeho voličů. Přívlastek hlasům voličů, bez hlasů voličů. Přívlastek neschodný. Doufám. Jo, myslím, že jo. Teď jsem zase možná udělal blbost, ale nejspíš ne. Výchozí text Kulhán 30-32. Jo, takže tady jsme měli hledat ve výchozím textu čtyři slova, která jsou zapsaná pravopisně špatně a zapsat je správně. Takže nejdřív tady máme blablabla. Jo, na konci prvního odstavce máte, jak tvrdí obchodníci se zdravím, zdraví jako stavení, se zdravím, stavením, takže měkký i, se zdravím. Potom třetí řádek druhého odstavce, postup však samozřejmě vyvolává v těle šok, je samozřejmý, takže ne zřejmě, ale zřejmě, m-e. Potom na konci tohohle stejného odstavce naprosto brutální tělo strádá, že ztrádá, to je hrozný, z toho byly oči. A potom to je v tom citátu toho doktora. Jo, na konci předposledního odstavce obvykle jde ale o nezákonné zneužívání. Zákon. Ný, takže dvojité M. Nezákon, ne. Cool. 31. Která z následujících možností odpovídá výchozímu textu? Tady správně je Cčko, že v textu je rozporováno tvrzení prodejců speciálních koktejlů, které se pijí v rámci jednoho typu detoxikačních kůr. Jo, to je zpochybňované, protože tady ti výrobci tvrdí, že vlastně, když týden budete pít jenom ty koktejly, tak tím detoxikujete tělo. Ale oni tady říkají v tom článku na konci druhého odstavce, pravda je ovšem zcela jiná. No. Takže tohle je pravda, že oni zpochybňují tvrzení těch výrobců koktejlu. A 32, které z následujících slov je nutné doplnit na vynechané místo, aby se zachoval význam. A správně je navzdory. Jo, že tento názor sdílí většina názorů, teda že jsou to šarlatáni ty výrobci koktejlu, ale navzdory jejich slovům se lidé nechávají zlákat. Takže s tím jsme to dodělali, 32D, myslím, že letos to vážně nebylo tak těžké. Myslím, že možná jsem udělal jednu nebo dvě chyby, maximálně bych řekl, takže na tohle můžete spolíhat víceméně s klidem na tohle video. Ale pokud mám něco špatně, tak mě opravte. Takže čus!